Takhle, to je jeden z mých nejoblíbenějších, je to strašně rychlý a strašně účinný. Při použití musíme trošku naslinit. Co s tím chceš dělat? No vidíš. Někdo? Tak jdem. Tak já to musím těsnit. Není tady ani noha. Stará dobrá Francie, zámky na jednoduchý elektrický obvod. Tohle je co? To je 1800 kV, kamaráde. Takže my do těch zámků pustíme 1800 kV a uvidíme, co se stane. Jenom bacha, ničeho se nedotýkat. Tak to jo. Víš co, oni ty dálkový ovladače fungují stejně jako dálkový ovládání u moderních aut, takže je úplně jedno, jestli otevíráš DVDčko televizi. A nebo bude mít počkej, tady je, víš jo? Krasavec. No tohle, ty vole, počkej, ty vole, to si děláš. My jsme zkoušeli vždycky navodit nějaký čísla, jenže prostě to jsme tady stáli půl hodiny. Ale, jak se na tohle. Sleduj? No. Jdem? Jasně. Tak já za 3 teď. Naučený? Ale musíš mačkat všechny najednou. Sleduj. Nekecej. Udáme. Akorát, že prostě to potřebuješ trošku víc zkušenosti. To neznáš? Anální koru. Tak jdem? Strašný. Použiješ lubrikant. Bacha. Tak a potřebuješ se na přesný místo, který ti pak ještě ukážu. No? A teďka jenom zapumpuješ. A je to. To je správně. OK.